Výrobce automobilů Škoda Auto posiluje pozici u české hokejové reprezentace. Mladoboleslavská automobilka se totiž vrací mezi hlavní partnery českého národního týmu. V rámci letošní sezóny mohou zástupci hokejového svazu využívat 22 vozů Škoda. Trenér české reprezentace Miloš Říha má k dispozici vůz Superb. Škoda Auto se po letech vrací mezi hlavní partnery. Uzavřela tak konkrétně smlouvu s firmou BPA Sport Marketing. Díky ní tak rozvíjí spolupráci z předchozího období. Její součástí je právě podpoření mobility zástupců českého hokeje. Oboustranná spolupráce tak nesouvisí pouze v logu na národním dresu nebo na ledové ploše. Důležitým aspektem je využívání vozů. Těmi pak jezdí například trenéři, pracovníci sportovního oddělení, vedení nebo další zaměstnanci českého hokeje na služební cesty. Koncem minulého týdne došlo k převzetí nových 14 automobilů v zákaznickém centru Škoda Auto v Mladé Boleslavi. Konkrétně pak jde o modely Octavia, Superb nebo Kodiaq. Škoda Auto navázala spolupráci s Českým hokejovým svazem již před 26 lety. Od roku 1993 je pak hlavním sponzorem mistrovství světa v ledním hokeji. Mladoboleslavská automobilka má s ohledem na sportovní sponzoring tři pilíře. Konkrétně pak jde o lední hokej, cyklistiku a motorsport. Michal Kvapil, Tývka.cz